Vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné kočičky Jastřabinky srdíčkové, která se vrátila zpátky do útulku z umístění. A my jsme dělali s paní doktorkou, vlastně opakovali jsme testy na smrtelné choroby, bylo nutné holčičku vyšetřit a tím, že vlastně ona opustila útulek, vrátila se zpátky, tak musíme chviličku počkat, vydržet, co a jak se bude dít. A zkrátka dobře, Jastřabinka, kdo si vzpomíná, tak je to holčička z Kladenska. Já si myslím, že v Pcherách se holčička řešila, my jsme ji kdysi přebírali mocodných tet, kteří zjistili, že tam kočička je krmená, ale že je v bídném stavu a ona v tom bídném stavu opravdu byla. Nádherná princeznička, měla obrovský průjem, my jsme se tenkrát obávali o její zdravíčko, dávali jsme ji dlouhodobě do pořádku, byl tam střevní bakteriální problém a v podstatě holčička se vrátila do útulku zřejmě z toho důvodu, že nám to bylo podané tak, že v podstatě kvůli finanční krizi, s tím, že by tam zřejmě z největší pravděpodobnosti, a my jsme to neskoumali, protože my, když ty kočičky umisťujeme, dáváme je s jídlem, říkáme veškerá ta pravidla, která je nutné dodržovat. Poslední zprávičku jsme měli, že má holčička pevný bobeček a že už se přešlo vlastně na jinou stravu, ale údajně jí trápil i do budoucna průjem. Takže my čekáme, až z kočičky vypadne první hovínko a už jsme rovnou najeli na speciální odčervení, které by mohlo pobrat případné parazity a bakterie, které by tam mohly dělat nepořádek. Jestli má pevné hovínko, nemá pevné hovínko, zjistíme. Rozhodně nebudeme zkoumat nebo vymýšlet prostě, co a jak bylo někde, protože my si uděláme nový náhled a pro nás je důležité, že kočičku do budoucna budeme umisťovat, protože ona je úžasná, krásná a všechno to ostatní si vyzkoumáme sami. Tak, takže je Jastřabinka náramná, koukejte na princeznu, jak je krásná, jak je úžasná. Samozřejmě ten, protože já natáčím druhý den, ona přijela včera, trošku byla rozkoukaná, trošku se rozkoukávala, byla tady taková zaraženější, ale dneska už velmi, velmi, velice krásně s námi komunikuje. Takže kamarádka Jastřabinka srdíčková se tímto hlásí o pozornost. Zdraví vás, děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase. Jestli bude mít pevné hovínko, tak ji samozřejmě vypustíme. Necháme jí chviličku karanténu, kdyby něco se projevilo oslabeníčkem. A vy se mějte parádně, děkujeme a ozveme se určitě.